Není ti zima? Ne. Určitě je ti zima. Není mi zima, drahoušku, vím to. Přinesu ti deku. Nepotřebuji deku, nechci deku, není mi zima. A ty? No, já teda ani náhodou. Nenuť ho, když nechce. Je přece dospělý. Moniko, prosím tě, tu hnědou. Leží hned v hale na fotelu. Myslíš tu béžovou? Jo. Nic nenoste, Moniko, je mi dobře. Mm-hmm. Béžových dek je tam několik. Nejsou srovnané, už dlouho nebyly v čistírně. A stejně většinou nehřejí. Kde jsou vlastně ti novináři? Neměli to už být? Nechápu to. Ke kancléři se přece nechodí jako do hloubníku. Už jsem jim volal. Prý jsou na cestě. Musíš jim, Viléme, popravdě říct, co si myslíš. Žádné diplomatické kličky. Tím bys hodně lidí zklamal. Ano, přesně tak. Musíte být pevní. Ano, neboj. Přesně. Myslím, že čas dozrál k mému odpolednímu grogu. Super. Děkuji, Osvalde. Jak ses vyspal? Dobře, pane kancléři. Už můžeš chystat brambory na večer. Jakmile je dáš vařit, vyndej prosím tě z pračky všechno, co tam je a rozvěz to na šňůru vzadu mezi višněmi. Kolíčky jsou jako obvykle pod dřezem. Až pro něj půjdeš, nepřevrhni prosím tě odpadky. Ty bys pak mohl vynést, ale až rozvěsíš to prádlo. Nezapomeň dát do koše nový pitík. Jo, tak jasně, o tom to je, ne? Monika ti přijde za chvíli zkontrolovat, případně ti poradí nebo i pomůže. Budeš tak hodná. Mám dobrou zprávu, Vilém. Můžeš si ho vzít. Razítko kancléřství je tak nejasné, že se to v případě nutnosti snadno obhájíme. Klidně jim to mazanici nech. Já ho chci. Pověsím si ho v ložnici. No promiň, mami, ale přece si nezaneseme dům takovým šmejdem. Necháme si ho. Ale u babičky nemá co dělat. Ať si tam dá tvé fotky z dětství. Bude u mě. Ostatně vůbec není tak špatný. Tak už jsou tady. Nemají zůstat radši za plotem. Moniko, buď tak hodná, odveď babičku. Ať si pustí televizi nebo čte čereší, fuj.
To je Jack, pane kancléři, známý novinář. A to je Bob, fotograf, který udělá, dovolíte-li, pár snímků. Smím vědět, pro které noviny pracujete? Pro různé světové deníky. I pro některé domácí. Pro které domácí? Například pro Fuj. Mluvil jsem s vámi před 15 lety v Aténách. Vzpomínáte? Já jsem tolik rozhovorů. Tohle bylo přímo pod Akropolí. Tam jsem byl s Papandrem, že? Přesně tak. Můžete nám říct, pane kancléři, jak se po tolika letech strávených ve... Nepředstavil bys mě. Ach ano, promiň. To je Irena, má dlouholetá přítelkyně. Jack. Ráda vás poznávám, Jacku. Máte sympatickou dlouholetou přítelkyni. Děkuji. Můžete nám říct, pane kancléři, jak se po tolika letech strávených ve... Promiňte, co vám můžeme nabídnout? Děkujeme, nedělejte si starost. Nebo jen, když tak, dvě pivka tady pro Boba a pro mě. Dám si pivo s vámi. Mohl bych požádat o trochu skořice? Co? Co, ten taky? Můžete nám říct, pane kancléři? Nejsem už kancléř. Můžete nám říct, pane bývalý kancléři, jak se po tolika letech strávených ve vysoké funkci cítíte v postavení prostého občana? Cítím se dobře. Především proto, že mám teď daleko víc času na rodinu. Na druhé straně teprve teď vidím, kolik lidí věří v tradice, hodnoty a ideály, které jsem v jejich očích stělesňoval a které po mém odchodu jakoby ztrácely každým dnem na vážnosti. Moniko, buď tak hodná a přines mi podřenku. Tu novou, řeben ten starý, zrcátko to malé a rtěnku tu světlo. Všechno je to buď na levé police v mé koupelně, nebo v nočním stolku, nebo v první police zhora v pravé skříni v hale, nebo někde jinde. Tmavé brýle a ten hedvábný šátek od firmy Pracek a bratři nechceš? Určitě ano, výborný nápad. Promiňte, Jacku, ale nevěděla jsem, že se bude také fotografovat. Která z hodnot, pane bývalý kancléři, o něž jste usiloval, byla nejdůležitější? V samotném centru mého politického myšlení byl vždycky člověk. Člověk jako svobodný, šťastný a trvale se vzdělávající občan se šťastnou rodinou. Všimněte si, Jacku, jak to umí říct v kostce. To jsem vždycky obdivovala. Pan kancléř mluví krásnou řečí a vyjadřuje se velmi jasně. Doufám, že to tam bude všechno přesně tak, jak to bylo řečeno. Stát je tu kvůli občanovi, nikoli občan kvůli státu. Tohle bych tam dal doslova. Vždycky jsem chtěl, aby naše země byla bezpečné místo. Ale nejenom naše země, celý svět. A nejenom pro člověka, pro celou přírodu. Aniž by to ovšem ohrozilo rozvoj průmyslu. To je Hanuš, můj bývalý tajemník. Pomáhá mi s některými věcmi. Doufám, že nejsou erární. Bohužel jsou, Vileme. Jak se ideály, které jste vyznával, promítaly do vaší konkrétní politické práce? Kladl jsem například velký důraz na lidská práva. Ve jménu svobody projevu jsem významně omezil cenzuru. Ctil jsem svobodu shromažďovací, když za mne nebyla rozehnána ani polovina konaných demonstrací. I svobodu sdružovací, o čemž svědčí několik spolků, které vznikly úplně zdola. Promiň, Viléme, ale měl bys říct, že jsi ctil také názor menšin. Ctil jsem i názor menšin. A v několika případech jsem se vůbec nebál vést dialog s různými nezávislými skupinami či iniciativami. V tomhle byl pan kancléř opravdu velkorysý. Někdy až moc. Kdybyste viděl, jací vagabundi někdy přišli. No. Myslím, že dost udělal i pro naše ženy.
Žen jsem si vždycky velmi vážil a hodně jsem se jimi obklopoval. Skvělý titulek. O tom se, pane redaktore, domluvíme potom spolu. Tvrdý boj jsem vedl s korupcí. Všichni přece pamatují na případ Klein. Dáte si ještě trochu piva? Ale opravdu jen trochu. Už ho nechte. Vidíte přece, jak je unavený. Já nejsem unavený, mami. Jsi. Slyším to. Stejně říkáš pokaždé to též. To není pravda. Dnes mluvil opravdu hezky. Také si myslím, že se to dnes neobyčejně povedlo, ale jak se říká, v nejlepším se má přestat. Poslední otázku, prosím. Víte, co mi jednou řekl Tony Blair? Když jim neodpovíš, odpoví si sami. Dobré, že? A neobáváte se... Nezlete se, ale opravdu. A neobáváte se, pane bývalý kancléři... Nezlete se, ale opravdu už musíme končit. A neobáváte se, pane bývalý kancléři, že se budete muset odtud vystěhovat? Ta vila je přece vládní. To by si přece nedovolili. Kdybychom se potřebovali ještě na něco zeptat, nějak to doplnit nebo dovysvětlit, můžeme přijít. Samozřejmě, Jacku. Dáte nám to před vydáním ještě přehlédnout. Víte, že dáte. My se na to jenom koukneme a hned to vrátíme. Ty fotky vybereme spolu, Jacku. Blahopřeji, pane kancléři. Byli jste skvělí. Nejdůležitější je, když člověk umí různé věci srozumitelně pojmenovat, zobecnit a sadit do patřičných souvislostí. Dobrý lídr má ovšem kolem sebe i dobrý network think tanku. Co prosím? Network think tanku. Všimli jste si, že se úplně zapomněli zeptat na ekonomiku a sociální politiku, o školské ani nemluvě? Kleina od včerejška náměstka jsem zmínil schválně, čekal jsem k tomu další otázku a oni nic, zvláštní ne. Je to smutné, pane kancléři, s jakými lidmi se musíte zhazovat. Ahoj, tati. Ahoj, babi. Nazdar, Ireno. Ahoj, Moniko. Přinesla jsem vám všem ovoce. Vlasto, víš, co před chvíli tady říkal jeden novinář? Že se možná budeme muset odtud vystěhovat. Kam pro boha půjdeme? Nepodívala by ses po Osvaldovi? Až ho uvidíš, řekni mu prosím tě, ať nejdřív přinese misku, ubrousky a několik nožíků na to ovoce. Pak zředěné pivo pro Albína a pak ať hlídá ty brambory. Až budou hotové, ať je pěkně slije, nechá chvíli schnout, chladnout a pak je oloupe. Ale než krapkou, stačí slupku opatrně stáhnout nožíkem. Ví kterým? Ať to udělá, kterým chce. Jen ne tím ozdobným, který jsem dostala od paní Putinové. Kdyby bylo nejhůř, tak můžete ty, babička, Zuzka k nám. Víte přece, jak vás máme rádi. Za co všecko jsme vám vděční. A co Irena? Nedělej si starosti, my už si s Monikou něco najdeme. Nějaký podnájem nebo tak. Hlavně, abychom od sebe nebyli moc daleko. Jsi hodná, Ireno. Tohle si bohužel nemůžeš vzít. Někdo to před 15 lety zanesl do inventáře úřadu. Ať si to strčí za klobouk. Moc mě to mrzí, Vileme, ale chybí ještě jakási souprava pravítek. Nevíš něco o tom? Byla to upomínková pravítka. Jsou rozdána. A ty bys tím neměl tady, pane kancléře, vůbec obtěžovat. Byl to dárek od paní Indíry. Zůstanete u nás na večeři? Chystáme brambory s tvarohem a s máslem. Ochotnáme, půjdeme. Má poklona, pane Knoblochu. Tak co, bude letos dost višní? Podle mne hodně.
A co venku? Co je nového? Jak to lidi všechno hodnotí? Viděl jste někde nějaké demonstrace na mou podporu nebo nějaké nápisy? Chlapi v hospodě mluvili o tom stěhování. Jakém stěhování? Náměstek Klein prý někde říkal, že si stát nemůže dovolit jen tak rozdávat vily. Teď to bylo v rádiu. Náměstek Klein říkal na chodbě parlamentu, že si stát nemůže dovolit jen tak rozdávat vily. Proč byly velké brambory nedovařené a malé rozvařené? Cože? Tati? Ano? Rádi bychom si, Albín a já, s tebou o něčem popovídali. Prosím. Babičko, měla bys domů, od země jde chlad. Moniko, prosím. Ty víš dobře, tati, jak tě máme s Albínem rádi. Chceme jen tvoje dobro. Může to působit hloupě, ale dělají to všichni. Hlavně ve světě. Protože člověk nikdy neví, co se může stát. No a tak jsme si říkali, Albín a já, že bychom měli být jako rodina připraveni na všechno. Mluvíš o možnosti, že bychom se odtud dříve či později měli vystěhovat? Řekla jsem už jasně. Šli byste aspoň na první dny, než si něco najdete k nám. S tím ale souvisí i mnoho jiných věcí. Například? Tak co já vím? Nábytek, obrazy, knihy, úspory, výdaje na živobytí. No, zkrátka. Pokusili jsme se s Albínem a s jedním naším přítelem, právníkem, něco navrhnout. Závěť? Zní to hrozně, viď? Ale myslí se tím určité instrukce pro případ, že by to či ono vlastnictví někdo zpochybňoval. To jako po Vilémově smrti? A proč hned myslet na nejhorší? Všichni přece chceme, aby otec žil co nejdéle. Proto ten návrh počítá s různými alternativami. On? On se snad zbláznil. Jinými slovy, chceš, abych převedl svůj majetek na sobě blízké? Na rodinné příslušníky. A co Irena? Nedělej si starosti, máme s Monikou své úspory. Víš? Jsi hodná, Ireno. Osvalde! Musíš si to prostudovat, promyslet, případně se s někým poradit. Albín a já nijak na tebe netlačíme. Myslíme si jen, že by bylo zbytečné nechat se nějak hloupě vypéct, jenom protože jsme nemysleli dopředu. Musíme prostě přijít na takové aranžmá, které by nenarazilo na byrokratické překážky a nemohlo mít i své neblahé mediální dozvuky. Plasto má pravdu, Viléme. Víš přece, čeho je fuj schopen. Moniko, jdeme. Čekáte návštěvu? Já ne. Náměstek Klein říkal v televizi, že se vás chystá co nejdřív navštívit. Hledáte někoho? Vás. A přejete si? Byl byste ochoten mi podepsat knihu svých projevů? Jistě. Děkuju.
Neříkejte, že jste to celé četla. Četla jsem to dost důkladně. Především proto, že mě to velmi zajímalo, ale také proto, že jsem o vás psala diplomovou práci. Vybrala jsem si vás sama. Má práce se jmenuje Demokracie v pojetí Viléma Riegra. A jak jste dopadla? Dostala jsem výbornou. Zabývám se vámi už léta. Vím toho o vás možná víc než vy sám. A čím déle se vámi zabývám, tím silněji na mě celá vaše práce působí. Vy jste politoložka? Ano, ale mám i několik semestrů multikulturní sociopsychologie a intermediální komunikace. Mohu vědět, jak se jmenujete? Weissenmietlhofová. Bea Weissenmietlhofová. Ale můžete mi říkat Beo, pane kancléři. Rád Beo, ale nejsem už kancléř. Pro mě budete kancléřem pořád, pane kancléři. Ne, děkuji, nepřišla jsem vás vyjídat ani zdržovat. Mě nezdržujete ani nevyjídáte, vezměte si. To je z vašeho sadu? Ne, to přinesla dcera. Tady máme jenom višně. Moc hezky se o svém sadu, jako symbolu kulturní tradice a kulturní krajiny, hovořil v Charkově. Ach, to je dávno. Mohu vědět, které mé projevy či myšlenky vás zaujaly nejvíc? Za základ a hlavní východisko vaší politiky, pane kancléři, považuji ideu, že v centru politické pozornosti musí být člověk a že všechno by se mělo upínat k jeho všestrannému rozvoji. Důležitá byla i vaše myšlenka, že naše země musí být bezpečné místo. Ano, přesně tak tomu je. Co pak by se člověk mohl všestranně rozvíjet v nějakém pro něj nebezpečném prostoru? Taky mám moc ráda vaši myšlenku, kterou jste vyslovil před 15 lety na Tajvanu. Totiž, že člověk je určen ke svobodě. Ano, vzpomínám si. Ten projev měl tehdy velký úspěch. Chiang Kai-shek ode mě dokonce chtěl jeho rukopis. Doufám, že jsi mu ho nedal. To je Bea, mami. To je moje matka. Bea o mě napsala diplomovou práci. To je hezké. Mám hledat Osvalda? Podívej se jenom, jestli nenechal něco smažit. Ráda bych jednou napsala váš životopis. Musel jste toho tolik zajímavého prožít. Ano, prožil jsem toho hodně a dost jsem toho udělal. O letčem se dosud málo ví. Nebo neví vůbec. Vidím, že máme návštěvu. To je Bea Weissenmietlhofová, politoložka a multikulturní sociopsycholožka, která studovala i intermediální komunikaci. Zabývá se mým politickým dílem a chystá se napsat můj životopis. To je Irena, má dlouholetá přítelkyně, Monika, přítelkyně Ireny. Dobrý den. Koupila jsem ti čepici. No, díky, miláčku. Mluvili jsme právě o mém projevu na Tajvanu. Máš hezkou cítitelku. To jsi měl vždycky. A vždycky jsi na ně našel čas. To je zajímavé, že chlapi o tobě nepíšou. A co doveš? Ten svůje? Tím bych se za stolik nechlubila. No nic, nebudu rušit. Vaše dlouholetá přítelkyně mě tu asi neviděla ráda. Velmi mě miluje, takže jsou s ní občas potíže. Rád vám budu o svém životě vyprávět. Mám teď dost času a rychle zapomínám, takže čím dřív začneme, tím líp. Můžu tedy přijít zítra na večer. Hrozně se na tu práci těším. Tak nashledanou. Nashledanou, Bill. Máte tu na
návštěvu, pane kancléři. Vlastník Klein, to je ale překvapení. Dáš si něco? Trochu horkého čaje. Viktore, budete tak hodný. Tak jak žiješ? Máš teď asi víc času na rodinu. A nebo se ti stýská po politice? Je to trochu paradoxní, ale teprve teď poznávám, kolik mám příznivců. Přece jenom určité hodnoty jsem pro lidi zřejmě stělesňoval. Ahoj. Nazdar. Mluvili jsme o tom, že mám hodně příznivců. Ano, hodně lidí mu dává najevo svůj zájem a své sympatie. Co chvíli tu jsou nějací novináři nebo studentky, které o něm něco píší. Jirena nepřehání, ale jak mi jednou řekl Havel, obliba není vše. Prosím. Ještě něco? Ne, děkuji. Leda by tam byla ještě kapka rumu. Rum je hned vlevo nad mými čepicemi a pod Vilémovým botníkem. Šikovný chlapec? To je Viktor, bývalý tajemník mého bývalého tajemníka Hanuše. Pomáhá nám oddělovat privátní věci od toho, co patří eráru. Nevěřil bys, co je s tím práce. Avšak tě to jednou taky čeká. No a co ty v nové funkci, jak se cítíš? Ale to víš. Zatím se snažím především pochopit, kdo jde s námi a kdo to jen předstírá. Děkuji, Viktore. A mohu mít ještě jedno neskromné přání? Jistě. Miluji k čaji sušenky. Jsou na stole, Moniko. Jestli ovšem asfalt někam neschoval. Má takový svůj systém skrýší. Nedávno jsem například přišla na to, že má za ledničkou krabici z 5 tvarohy. No představ si to, 5 tvarohů. Kdo ví, jak dlouho tam byly. Vyhodila jsem mu je. Samozřejmě. Říká se, že půjdeš do vlády. Šéf si tam v tuto chvíli prý neumí představit nikoho jiného. A je připraven mě navrhnout, takže to je na stole. Ale v tuto chvíli to není na pořadu dne. Jděte už domů, Viktore. Pokračovat můžeme zítra. Já bych ještě s dovolením dodělal jednu důležitou bednu. Co v ní je? Nějaká vaše privátní korespondence. To můžete spálit. Dejte to zvlášť, podívám se pak na to. Spálte to! Tvé archiválie by se opravdu neměly ničit. Jednou budou mít nedozírnou cenu. Měla by to vidět přinejmenším mladá Kaňková z Mezirezortní komise pro dějiny. Spolehněte se, pane náměstku. Děkuji, slečno. Monika. Děkuji, slečno Moniko. Jste milá a máte hezké jméno. Vždycky jsem trpěl na Moniky. Monika, neskusila bys prosím tě vzbudit Osvalda? Jestli ho najdu. Předpokládám, že před Irenou mohu mluvit o všem. Jistě. Proč jsem vlastně přišel? Poslouchám. Byla by škoda pro tebe i celou tvou rodinu. A trochu je hamba pro nové vedení, kdyby ses odtud musel najednou stěhovat přesto, že se tolik zasloužil o stát. A že všichni víme, jak jste se tu za ta léta zabydleli, jak to tu máte rádi a že vlastně nemáte kam jít. Oceňuji, Vlastíku, že to takhle bereš. Popravdě řečeno, vůbec jsem o těchto věcech nepřemýšlel. Měl jsem více méně za samozřejmé, že tu zůstaneme. Vždyť já taky. Začal jsem se tím vlastně zabývat až v okamžiku, kdy mě mý poradci upozornili, že by do toho mohl někdo začít šťourat. A umíš si jistě představit, co bys z toho dokázal vytěžit takový fuj. Prostě ti to stát pronajme. Pochopitelně za snesitelné peníze. To si už obhájíme snadno. To by nebylo špatné. Co říkáš, Irena? Švédská královna mi jednou řekla, nic není zadarmo. Nepřicházím samozřejmě nabízet nějaký obchod a tím méně s bydlením. Přiznám se, že taková představa by mě osobně urážela a skrze mě i celé vedení.
Takhle totiž politiku opravdu dělat nechceme. A kdo si to o nás myslí, ten zapomíná, že omyl tohoto typu nemůže zůstat bez odezvy. Klid, Vlastíku, Irena to tak nemyslela, klid. Dneska. Buďte zdrav, Viktore. Určitě se nevidíme naposled. Určitě ne, pane náměstku. Na druhé straně ale nutno říct, že nové vedení v tobě, Viléme, nechce vidět nepřítele. A rozhodně nemá v úmyslu cokoliv vyhrocovat. K čemu by to bylo? Jen by to mohlo vést nestabilitě ve státě. Předpokládá se tudíž logicky, že ani ty nebudeš, aspoň veřejně, vystupovat proti nám. Nemůžeš na mě, Vlastíku, chtít, abych si o některých lidech myslel něco jiného, než si myslím. Ale nám je přece úplně jedno, co si o nás myslíš. A o co tady jde? Bylo by v zájmu politického klidu ve státě, kdybys pravým způsobem, v pravou chvíli a na pravém místě dal najevo, že podporuješ nové vedení, protože nechceš zpochybňovat demokratický řád naší zemi a jeho zákonné mechanismy, jak jsou dnes nastaveny. Vždyť i my chceme dát do centra svého politického zájmu člověka. A i my chceme, aby naše země byla bezpečným místem. Rozmyslím si to. Víš dobře, Viléme, že jsem to vždycky s tebou myslel dobře. Právě proto tě prosím, aby ses postavil nohama na zem. Pokud se do zítřka nějak pozitivně neozveš, budu vědět, co to znamená. Pozdravuj Moniku. Viléme. Ano, drahoušku. Co to je za korespondenci? Co já vím? Něco intimního? Víš přece, že citlivé věci jsem vždycky pálil. Pálil, až se spálil. Osvalde! Osvalde! Osvalde, vstávej! Kde je Vilém? Pan kancléř je v koupelně. Teď odpoledne? Každou chvilku bude hotov. Už před 10 minutami jsem slyšel odtékat vodu z vany. Teď se zřejmě holí, voní, češe a pomáduje. Pak mu zbývá jen se obléct. Aha, interview. Moniko, budeš tak hodná? Fialový šál? Jestli není pomačkaný. Podívám se na něj. Děkuji. Osvalde, najdi prosím tě ten malovaný talíř od Čaušeska, dej na ní tohle ovoce a přines ubrousky, talířky a nožíky. Čekáte zase ty novináře? Já už bych jim nic nevysvětlovala. Vilém jim přece řekl všechno. Vilém tu není? Jak vidíš? Potřeboval jsem se ho na něco zeptat. Běží už jen o nějaké kancelářské potřeby. Neříká to nahlas, ale mrzí ho ten Gandhi. Mě taky. Já vím. Neměl jsi říkat, že si to rozmyslíš. To se tak říká. Podpořit je by znamenalo plivnout sám sobě do tváře. Nemohla bych si tě vážit. Já vím. Huh?
Už se blíží. Mohl bych jen maličkost? Spálil jste to? Myslím si, pane doktore, že byste měl být sice pevný, ale zároveň trochu diplomatický. Příliš záhy, příliš odmítavý postoj k novému vedení by mohl působit kontraproduktivně. Mohlo by se totiž zdát, že se s tím vším neumíte vyrovnat, že je ve vás nějaká bolest, hořkost, zrzenost, pocit nenahraditelnosti nebo tak nějak. Ty máš tedy poradce. Viktor není můj poradce, ale bývalý tajemník mého bývalého tajemníka Hanuše. Spálil jste to? Promiňte, řekl jsem jen svůj názor. Promiňte, až přijdou, uvedu je. Spálil nebo nespálil? Čas, čas. Kde najednou tolik vzít? Mami, nepodívala by ses, jestli nám už uzrály nějaké višně? Ne, jak chceš, synku. Před tou vajsu Mitelhofovou si se naparoval jako kroce. Viď, Moniko? To byl hrozný pohled. Vyloženě jsem se za tebe styděla. Co pak to máš za potřeby takhle se ponižovat? Před každou sukní, no řekni, Moniko. Jsou to nesmysly. Choval jsem se k té dámě jako ke komukoliv jinému. Dámě? Fajn, fajn. So, see you later. Yes, bye. Miluješ mě? Ano. Víc než tenhle dům? Ano. Víc než tenhle sad? Ano. Víc než politiku? Ano. Víc než sebe sama? Ano. Kdybys nepovídal. Zítřejší fuj pro vás. Díky, Jacku, dnešní nemáte? Vy ho nemáte? Máme jen včerejší. Aha. Mám nápad, přátelé. Je to můj první velký rozhovor po té velké životní změně. A pracuje se mi na něm s vámi dobře. Není to důvod, abychom si dali šampaňské? Dnes ne. Díky. Ale já bych si dal. Tak na zdraví. Na to, aby to s námi všechno dobře dopadlo. Možná nás čekají těžké chvíle, ale pokud budeme držet pohromadě, budeme se mít všichni aspoň trochu rádi. Navzájem si naslouchat a jeden druhého chápat. Nezmůžou proti nám nic. Jsme s tebou, Viléme. Buď s námi. Mohl byste nám říct, v čem bylo jádro? Dobrá otázka. Jádrem mé politiky byla snaha významně snížit daňové zatížení občanů. Všechny daně by byly postupně snižovány, některé by byly zrušeny, jako například daň z dědictví úroku z úroku. Snižování daní by vedlo k hospodářskému rozvoji, který by umožňoval státu zvyšovat postupně všechny důchody a sociální dávky tak, aby na ně všichni lidé opravdu dosáhli. Je to srozumitelné? Nechtěl si říct svou oblíbenou větu méně státu. Méně státu, méně daní, vyšší důchody a dávky. Takhle by se to dalo také zjednodušeně říct. A jak váš projekt pamatoval na ženy? Časem měla být ženám, které jsou zaměstnané, vyplácena zvláštní dávka za to, že vedou ještě domácnost. O tom jste často mluvili, říkali jste tomu nádobné. Smáli jsme se tomu. Vzpomínáš, Moniko? Promiňte, ale snad by bylo v tuto chvíli na místě připomenout, že došlo jen k úvahám v dlouhodobém horizontu. Tak určitě by to nešlo všechno uskutečnit hned. Na druhé straně jsme ale chtěli skoncovat s politikou věčných odkladů.
Pokud jde o hospodářskou politiku, mohl bych se ještě zeptat, jak jste chtěli... Čím jste chtěli? Čím jste chtěli přitáhnout zahraniční investice? Na to je několik nástrojů. Pijete? Mají všichni? Osvalde, můžeš dolít. Zaprvé tam, kde by eventuální zahraniční investor zamýšlel něco postavit, například sklad či skládku, jsme chtěli odstranit krajinné nerovnosti, vykácet stromy, spálit křoví, zavést vodu, plyn, elektřinu, internet a vybudovat silnice a parkoviště. Zvedli bychom tím zaměstnanost, což by vedlo ke snížení nezaměstnanosti. Vileme? No a za druhé... Co bylo za druhé, Viktore? Už si nevzpomínám, pane doktore. Vileme, nezlob se, ale... Mám... Nebyla to nabídka dotace polyfunkční prezentace příslušné korporace? Nevím. Ano, asi. Možná. Vileme, nezlob se, ale mám tu menší problém. Co je? Podle výdejních protokolů správního odboru si před několika dny vyfasovala 100 mazacích gum, 50 barevných per, litr inkoustu a 10 balíků papíru. Neměl bychom něco z toho vrátit. To nech být, Hanuši! Nemůžeme se přece nechat chytit na takové hlouposti. Dík šípku, vystrašenče. Jak byste, pane doktore, reagoval na kritické hlasy, které vám vytýkali, že jste prý snad málo a nedůsledně bojoval proti korupci, zvláště u předních politiků? Pravý opak je pravdou. Byl jsem to přece já, kdo jako první upozornil na nejasnosti kolem Kleina. Když politik koupí pro sebe a pro své příbuzné krátce po sobě 5 luxusních vil, není to divné. Vilém na to otevřeně poukazoval. A co se stalo? Všichni ho začali tupit. A Klein se jen smál. No je to tak, Vileme. No je. Jen pro přesnost. Trestní oznámení jsme nepodali, takže formálně... Podali, nepodali, každý ví, že s korupcí bych býval pěkně zatočil, mít na to víc času. Vždyť v posledních 15 letech to byla má priorita. Jestli ale mohu trochu za hranice vašeho dotazu. Slušnost a mravní zásady jsem vždycky považoval za veledůležitý doplněk trhu. Chtěl jsem prostě, aby tato země byla bezpečné místo. Pro všechny. To už si říkal, Vilém. Některé věci je třeba říkat pořád. Například, že jsou chvíle, kdy je nutné svobodu bránit i silou. Proto máme přece armádu, policii, zpravodajskou službu, druhou policii, milici, občanské hlídky, přepadové brigády, úderná komanda, armádu! No tak. To je šampaňské, které jsem si přivezla před 15 lety z Paříže. Kupovali jsme ho na bulváru Saint-Germain s Jacquem Langem. Miloval ho. Zvlášť ročník 15, pozdní sběr. Čemu se směješ? Je Pichorov z domu Tágo. Co tady má co dělat, je Pichorov? Kdo mu dovolil hrát kulečníky, já tedy tě nechápu. Letos bude hodně višní. Co s nimi uděláme? Když jsem byl malý, višně se sušily, zavařovaly, nakládaly, dělala se z ní zavařenina. Sušená višeň bývala tehdy měkká, šťavnatá, sladká, voňavá. Nejste sám, pane Knoblochu, kdo si to pamatuje. Povězte raději, co je nového. Jak o mě lidé mluví? Cítí tu ideovou i mentální propast mezi mnou a dnešním vedením? Tady páni novináři o tom totiž budou psát. Lidem se líbí vicepředseda Klein. Cože, on už je vicepředsedou? Bylo to před chvilkou v rádiu. A teď z trochu jiného soudku.
Cítíte se mladý nebo starý? Mentálně ani tělesně není vůbec starý. Jak vychází vaše dlouholetá přítelkyně paní Irena s vaší matkou a s dcerami? Irena vyjde skoro s každým. Mami! Pověz, jak vycházíte s Irenou? No, normálně. Myslíte si, paní Rígrová, že se mají váš syn a jeho dlouholetá přítelkyně paní Irena rádi? Vilém se jí dost bojí. Samozřejmě se mě nebojí. Spíš se snaží, aby bylo všechno po jeho. Já to respektuji a pokouším se mu vše možně vstříc. Protože si ho ohromně vážím a miluji ho. A vy svou dlouholetou přítelkyni paní Irenu také milujete? Ano, mohl bych říct... Někdy je docela plachý a kloudné slovo, z něj člověk nevymáčkne. Mohl bych říct... Někdy zase vůbec plachý není. A kdy není plachý? Mohl bych říct ještě něco o své školské politice? Jste své dlouholeté přítelkyni, paní Ireně, dlouhodobě věrný? Samozřejmě. Kdy jste spolu naposled spali? To je snad jedno, ne? Čtenáře Fuje by to nepochybně zajímalo. Seru na ně! Můžu? Smíme si udělat pár snímků v domě. Ale rychle, prosím. Beo? Je to pravda, že vás odtud chtějí vystěhovat? Pronajali by mi to, kdybych je veřejně podpořil. Budou prý pokračovat v mé politice. Tomu nevěřím. Snad se budou k vaší politice hlásit, ale upřímné to nebude, protože jim jde především o moc. Byl jste celý život chlap. To je vaše identita. Po všem, co jste prožil, se nemůžete vzdát. Všichni se vám pokusíme najít přiměřený byt. Jste hodná, Bel. Hezky voníte. To je tak trochu kvůli vám. Vůbec se mi zdáte mladší, než jak vás znám z televize. Nemáte téměř šediny. Ani nevíte, jak potřebuji občas povzbudit. A přichází-li vlídné slovo od mladé, hezké, moudré a všestranně vzdělané bytosti, posílí mě to dvojnásob. Tady ne. Pojď. Ozvi se. Au. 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 Promiň, vysvětlím ti to. Co mi máš co vysvětlovat? Jsi starý, ubohý, směšný a samolivý prasák. Přesně jí řečeno, parodie prasáka. Tak nashledanou. Nashledanou. Proč myslíš, že jsem nechala přinést to francouzské šampaňské? Protože máme dnes 15. výročí. Schválně jsem čekala, jestli si na to vzpomeneš. Samozřejmě si zapomněl. Nejen to. Ještě mi zradíš právě tenhle den. A přímo tady, v tomto altánku, kde jsme spolu prožili tolik hezkých a divokých chvil. Přeceňuješ to. Prostě mě políbila. Přece jsem ji nemohl odehnat. Uvědomíš si vůbec někdy, co všechno jsem kvůli tobě ztratila? Byt. Místo vizážistky ve firmě Prcek a bratři. Rodinu. Byt. Chalupu. Kamarádky. Byt. Nejlepšího přítele. Jakého přítele? To neznáš. Byt.
Říkáš, že v centru tvé politiky je člověk. Přitom vůbec nemáš ponětí, co je to láska. Jsi stejný cynik jako vy všichni. Kdo my? Vy všichni! Moniko, jdeme. Ireno, drahoušku, odpust! Byla to jen taková hloupost! Díval ses na to? Na co? Na ty papíry, co jsme ti s Alvínem dali. Ještě ne. Tak je to tady, pane doktore. Byl tu kurýr s vystěhovávacím dekretem. Bydlíte tu prý ode dneška neoprávněně. Přidělili vám náhradní garsonku. Kde? V nějaké vesnici, asi 100 verst odtud. Škoda, že jste byl tak neoblomný. Něco se dalo uhrát. Teď je už zřejmě pozdě. Půjdeme k Vlastě. Nezlob se, tati. Znovu jsme o tom s Albínem mluvili, všechno jsme zvážili a došli jsme nakonec k názoru, že by to nebylo dobré řešení. Ani pro tebe, ani pro nás. Mačkali bychom se tam. Brzy se šli na nervy. Zuse by snad šlo na pár dní dát přistýlku do kuchyně. Ale co s babičkou? Kam s ní? A na vsi budeš mít klid. Co já bych za to dala, kdybych mohla žít na venkově? Připálil cibuli. Co s tím mám dělat? Vyhoď to, mami. I pane? Udi, vydrhni nebo taky vyhoď. A kde je Irena? Nevím. Odešla. Kam? Nevím. A Monika šla s ní? Ano. Máme na ní čekat večeři? Já nevím, mami. Vy tu s Albínem zůstáváte? Jdeme k Albínovým rodičům. Na večeři? Jo. A kde je Zuzánka? Před chvilkou tu byla. Nevím, mami. Nešla na diskotéku? Možná. Ale kam dala počítač? Už se mě prosím na nic neptej, mami. Promiň. Asi ji budu muset vyhodit. Není to úplně špatné. Co? Ten rozhovor. Myslel jen na ženy. Lásku nevyznává, ale je velmi smyslný. Naznačila jeho současná milenka. Neví se, zda je jí věrný. Barvej si vlasy. To je dnešní? Pozítřejší. Co to je za nesmysl? Je tam aspoň ten rozhovor celý? Politické části tam nejsou. Proč jste je sem pro boha pouštěl? Vzpomínáte si, co vám jednou řekl Tony Blair? Když jim neodpovíte, odpoví si sami. Jste nemehlo. Nejapnější tečku za svou politickou kariéru si opravdu neumím představit. Měl by se snad ten náš návrh kouknout. Je to ve tvém zájmu. Co říkáš, Albíne? Kam půjdeme? Vlastně? Babi, co ti to prosím tě napadlo? K nám byste se přece nevešli. A máme s Albínem svůj život, nemůžeme pořád poslouchat ty tvoje otázky. Aha. Kam bychom dali tvou postel? Kdo by nám všem vařil? Zuzka si brzy přivede kluka, a co tak? Otec potřebuje psací stůl, přijímá novináře, je to prostě vyloučeno. Irena chtěla skočit ze skály. Z jaké skály? A skočila? Zadržela se mi. Díky, Moniko, jste zlatá. Dávejte na ní, prosím vás, pozor. Budu. Pravda, ten byt má sice spoustu čtverečních metrů, ale vnitřní dispozice, to je tak nešťastná, že my sami s Albínem tam co chvíli do sebe vrazíme. Všechno je tam všude slyšet. Ještě štěstí, že Albín toho moc nenamluví. Člověk, aby se tam bál jít i na záchod. Viděl, Víne?
Začíná krápat. Přečti si to. Jdem. Pardon, pane doktore, ale přišla zajímavá nabídka. Jestli byste neměl zájem o takovou osobitou okružní jízdu. Vyprávil byste veselé historky z kancléřského života, jsem tam něco pikantního o jiných státnicích. Střídalo by se to s nějakými šlágry. Mohla by jezdit i paní Irena. Vizážistku byste přece potřebovali. Vešli byste si do jednoho mikrobusu. Kdo mi to prosím vás nabízí? Show Travel Tourist Agency, Vepřek, Einhorn, Prckové, Kaňková seniorka a společníci. Na to nereagujte. Aspoň zatím. Co tedy bude? Vesnice bude. Zajedete to zítra prohlédnout. Nezlobte se, pane doktore, ale podle mne by bylo rozumnější, kdybyste urychleně navštívil pana vicepředsedu Kleina, jestli vás přijme. A nebo mu napsal. Jinak hrozí, že budou další komplikace. Člověk by měl stát na zemi. Pořád s tou zemí. Zajedete tam zítra? Omlouvám se, ale jsem už ohlášen na jednom státním úřadě. Působilo by velmi nesolidně, kdybych se hned nepoprvé omluvil. Tu nabídku odřeknu. Aspoň zatím. Večeře je na stole. A co bude s tebou, Osvalde? Se mnou? Mám jít k Regulinovým. Starat se jim o domácnost. Něco jako hospodyně. Jděte si třeba všichni k Regulinovým. Pak rovnou k čertu! Je ti něco? Pojď, než usneš. Vím, že ti na té soše záleží. Moc se líbila Mace Tungovi. Nech u nebyl. Nechám ti ji. Vezmu to na sebe, ať ti třeba zavřou. Morálně ti patří. Na nás ti nestěžuju, divli. Lučte do mě, když se vám to líbí. Člověk je už ukřivdili víc, než on kdy křivdil jiný. Nemáte nic na hlavě, můj pane. Ty pukni přírodo a uprač se mě. Z něho se rodí nevděčníci. Ty můj pán. Večer zdyne. Dej psovi údat a hned je z něj pán. V tom nesmyslu je smysl. Rodíme se s pláčem. Jak poprvé si loknem vzduchu. Hned je z toho křik a pláč. Mohla bych dostat ještě trochu z kořice. Daj se také, Albine. Pozdravuji Moniku. Je pichodosu tak. Méně státu! Nepřišel jsem vás vyjítat ani zdržovat. Nemáte nic na hlavě, můj pane. Vždycky jsem trpěl na Moniky. Rozbilo se mnou fotokrkulí. Dej si deku. Já nejsem unavený, mami. Nám je přece jedno, co si o nás myslí. Já nejsem unavený, mami. Dej si deku. Tohle bylo přímo pod Akropolí. Vždycky jsem trpěla na Moniky. Nemáte nic na hlavě, můj pane. Nepřišla jsem vás vídat ani zdržovat. Líbíš se mi, Albine? To be
teď hůř, než když mi bylo nejhůř. Půjdete s námi, pane doktore. Kam? Na strážnici. Proč? Abyste nám podal vysvětlení. Nebudu vám nic vysvětlovat. Ale budete. Cože? Jsem zajat? Bez pomoci! Za smích osudu prosím slušné zacházení! Výkupné bude! Líbu tě na Brundibára, můj čuníku. Nespálil to. Chci doktora. Prokleté dopisy. Mám něco s mozkem. Hnusná mladá Kaňková. O bozi! Je. Padají mi kalhoty. Asi jsi zhubnul. Asi. Prodali to. Co prodali? Viluji sad. Vážně? Stát to prodal, to jde? A komu? Panu vicepředsedovi Kleinovi. Aspoň to bude ve známých rukách. Slunil se pod višněmi a trochu prokřehl. Dej ho na chvíli k plotně. Ireno, měl jsem o tebe starost. Co já, husa, na tobě mám? Proč ti vždycky všechno odpustím? Proč se mi dnes nic nedaří? Proč ničím život s tebou, když bych se mohla mít tak dobře s... Nebo s tím... Jak se jmenuje? Ale hlavně, že to dopadlo jenom takhle. Milenka bývalého kancléře sváděla našeho redaktora. A u toho je fotka, jak ten novinář objímá paní Irenu. Neměla jsi ho pouštět k tělu. Je to tvoje vina. Jdi se vyspat, babi. Podepsal jsi něco? Nevím. Asi. Určitě. Určitě asi. A co? Zápis z jednání. Bylo to nevinné. Těžko se to odmítalo. Psal jsi to vlastní rukou? Jen podpis. Vlastním písmem? Vždyť to bylo jen vysvětlení. Podepsal jsem, že jsem je vyslechl. A to je pravda, co je na tom. Musím myslet na vás všechny. Ostatně nikdo nevíme, jaké zbraně mají ti Brundibáři ještě v záloze. Jací Brundibáři? Neodpočneš si, Hanuši. Rád, Viléme. Je Pichodov. Že si zahrá Kragulinovým. Tati, zve nás všechny k sobě Gérard. Kdo to je? Jeden Francouz. Jaký Francouz? Zastupuje tu firmu Smith, Brown, Stapleton and Peter Hayek INC. Má moc hezký dům. A jak ho znáš? Je to můj partner. Dám kočímu adresu. Nevěděl jsem, že máš partnera. Hmm.
Ty nevíš věcí, tati. Čau. Hello. Yeah. Yeah, everything is okay. Yeah. See you as soon as possible. Yeah, bye. Pan vicepředseda to má velké plány. A co s tím mají společného ty? Udělal mě svým poradcem. Ale možná to není jeho poslední slovo. Uvolnila se funkce náměstka. Nové vedení má docela dobrý program. Chce výrazně snížit daňové zatížení a zároveň zvýšit různé dávky. Mnohem na vás přímo navazuje. Chce například do centra své pozornosti postavit člověka. Bude tady bydlet? Bydlí dobře a nechce se stěhovat. Chce tu podnikat. Tak jsem je v tom sadu trochu popohnal, pane. Díky, Viktore. Pracuje se mi s námi dobře. Pěkně zdravím ostatní. Ahoj, Viléme. Ahoj, Ireno. Buď zdrav, Vlastíku. Tak ti blahopřeji. Mrzí mě, že musíte na vesnici, ale tuhle stavbu nešlo dál odkládat. Budete jen 100 verst odtud. Byli jste se tam podívat? Je tam hezká krajina? Vejdete se tam všichni? Viděl jsem, že kočár už čeká. Pojedeme raději k Gerardovi. To je jeden rodinný známý. Má tu hezký dům. To je ten od Smithe, Browna, Stapletona and Peter Hayek INC. Nevím to jistě, ale mám dojem, že mu na něco přijdou. Ráno mi o tom referoval Kaňka. Ten zoofil. Nic mu nedokázali. Je teď policejním prezidentem. Můžu vám přiblížit své plány? Promiň, Vlastíku, ale víš vůbec, že mě celou noc vyslychali? Kaňkovi lidé? Asi. Určitě. Určitě asi. Můžu vám přiblížit své plány? Promiň, Vlastíku, ale tobě to nepřijde divné, že za mnou přišli právě včera? A dnes ty pomluvy ve fuji? Přeptám se na to zítra ráno generála Kaňky. Snad ten člověk není generálem. Museli jsme mu propůjčit odpovídající hodnost. Jinak by neměl dostatečnou autoritu po tom všem, co se mu stalo s těmi telaty. Můžu vám přiblížit své plány? Myslím si, pane vicepředsedo, že to bude všechny moc zajímat. Máte to totiž skvěle promyšleno. Tamhle, kde je teď nevýdělečný sad, postavíme středně velké společensko-obchodní centrum. Budou v něm 3 kina, 5 prodejen, masážní salon, holičství, butik, redakce fuje, řezník, benzinová pumpa, taneční sál, tetovací ordinace, kino, starožitnictví, řezník, redakce fuje a 3 restaurace, včetně indonéské. Tamhle v přilehlém stavení bude kasino. Patří to neodmyslitelně k této době. Nebo snad ne, Viktore? Myslím, že to k ní neodmyslitelně patří, pane vicepředsedo. Mám dobrého člověka na řízení kulečníkového sálu, jmenuje se Jepichodov. A konečně tam ve vile bude moderní erotický klub. Jde mi totiž o to, aby celý areál trvale žil. A bude-li přes den hlavní pozornost veřejnosti upřena k společensko-obchodnímu centru, pak v podvečer zvolna převezme štafetu života ta hezká vila, kterou samozřejmě jen trochu přestavíme. Vycházím přitom z principu, kterému říkám méně státu. Proto chci ten podnik pronajmout jednomu příteli bez jakékoliv politické funkce, tedy ryzímu soukromníkovi, který má v té branži už dlouho skvělé jméno a ohromné zkušenosti z mnoha zemí. 100 ukrajinských děvčat mu vděčí za vše. Myslíš Kaňkova strýce? To je ten jednočí to strýc! A co budeš dělat ty? Máš už něco vyhlednutého? To víš, není to lehké. Celý život jsem se věnoval jenom politice. Měl bych jeden nápad. Nechtěl bys dělat poradce mému poradci Viktorovi? Poradce? Jo. Tvému poradci? Jo. Tedy poradce bývalému tajemníkovi mého bývalého tajemníka. Politice přece rozumíš, když se jí celý život věnuješ. Byla by škoda, kdyby tvé zkušenosti přišly na zmar.
Možná, kdybys byl víc spolupracoval, si mohl být výš. Na druhé straně je to pořád ještě lepší, než dělat uhnoje a stydět se po celý zbytek života za nějakou intimní sprosťárničku, kterou si napsal před 15 lety a kterou teď otiskl fuj. Víš přece, že mezirezortní komise pro dějiny, myslím komisi Mladé Kaňkové, je děravá jako řešeto. Tak bereš? Nebere. Jak si kdo ustele, tak si lehne. Můžu se vás, Moniko, zeptat, co děláte zítra večer? Mohli bychom zajít na večeři. Znám skvělou indonéskou restauraci. Prý tam před 15 lety jedl i bahrajnský princ. Byla byste mým hostem, všechno bych platil. Jídlo, pití, jídlo. Nezlobte se, pane vicepředsedo, ale zítra večer budu už v Paříži. Jacqueline mě čeká po 8 u dvou magotů vytěreno. Musela jsem jí dost přemlouvat. Jacques se ale nedal odbít. Vždycky trpěl na Moniky. Pojedeš s ní? Co pak můžu teď Viléma opustit, co by si beze mě počal? Určitě ani neví, kde jsou količky na prádlo. Tak si to tam pěkně užijte, Moniko. Doufám, že máte v pořádku pas. Tak co? Musím si to rozmyslet. Co si na tom chceš, prosím tě, rozmýšlet? Co si na tom chceš, prosím tě, rozmýšlet? Co si na tom chceš, prosím tě, rozmýšlet? Tobě se to mluví, Hanuši, když nemáš rodinu. Přece nás nebude všechny živit Albin. Jsou tady. Nedohledla bys, prosím, na kočár. Myslíš, že bylo dobře, že jsem něco podepsal? Dej mi pokoj, srabe. To nebylo dobré, co jste s tím rozhovorem provedli? My za to nemůžeme. Redigoval to náš nový art direktor, manažer pan bakalář Kaňka junior s naší novou PR agentkou paní magistrou Kaňkovou seniorkou. Dobrý den, pane vicepředsedo. Naše čtenáře by zajímalo, jestli nové vedení naváže na dílo bývalého kancléře. Chceme v budoucím období navázat na všechno, co bylo v předchozím období dobré. A zároveň se oprostit od všeho, co bylo v předchozím období špatné. Je to jasné? Moc hezky řeče. A v čem je hlavní cíl vaší politiky? Stát je tu kvůli občanovi. Nikoli občan kvůli státu. Chceme, aby tato země byla bezpečným místem pro svobodného a všestranně vzdělaného člověka. A nejen pro něj. I pro jeho rodinu. Bravo. Teď si všem svým nepřátelům, pane vicepředsedu, pěkně vytřel zrak. Víte, Viktore, taky si myslím, že jsem byl dnes ve formě, takže jsem jim pěkně zamotal hlavu. Kam jsem zasraný? Uklidil si Osvalda to prádlo ze sadu? Je v kufru. Ale nenacpal jsi ho tam vlhké, viče, ne? Ne. Asi ne. Určitě asi ne. Můžu se zeptat na něco i vás? Prosím. Je to pravda, že vás opustila vaše dlouholetá přítelkyně, bývalá vizážistka paní Irena, a že máte novou milenku vědkyni? Nezlobte se, ale k tomu se nebudu vyjadřovat. A nevyjádříte se ani k tomu, proč se k tomu nebudete vyjadřovat? Nevyjádřím. A nevyjádříte se ani k tomu, proč se nevyjádříte, ani k tomu, proč se k tomu nebudete vyjadřovat? Nevyjádřím. A nevyjádříte se ani k tomu, proč... Vždyť se sakra k němu vrátila. Někdo tu přece musí dávat pozor, aby zas něco nepodepsal. Jací brundibáři. Plné vozy sušených višní. Vozili kdysi do Charkova. A ještě něco, pane doktore. Je pravda, že uvažujete o tom, že přijmete místo poradce... Bývalý kancléř nechce opustit vládní vilu. O tom, že přijmete místo poradce... Vicepředseda Klein chce v bývalé vládní vile vybudovat areál pro širokou veřejnost a jeho plány mu maří její bývalý obyvatel, bývalý kancléř Rieger, který se nechce vystěhovat. O tom, že přijmete místo... Poradce pana nového kancléře. Jsem vicepředseda, nikoli kancléř. Zatím.
Tak podívejte, pane redaktore. Člověk se musí především zeptat sám sebe, o co mu v životě jde. V mém případě jsou dnes jen dvě možnosti. První možnost. Už natrvalo budu žít jen z toho, co bylo, neustále na to vzpomínat a už se jen plně věnovat svým dávným zásluhám, své vlastní památce a jejímu pomníčku u naší cesty světem. Ale je přede mnou, pane redaktore, ještě druhá možnost. Promiň, Vileme, ale kdybys někdy něco ode mě potřeboval, víš, jde mě hledat. Díky za všechno, Hanuši. Ale mám dojem, že bude teď nejen pro mne, ale konec konců i pro tebe lepší, když nebudeme pořád a všude vídáni jen a jen spolu jako nějaká indonéská dvojčata. Tak, ahoj. Ale je přede mnou, pane redaktore, ještě druhá možnost. Jasně všem předvést, že služba vlasti je pro mne vyšší hodnotou než osobní postavení. Důležitější přeci je, co člověk reálně pro své bližní dělá a jaký má reálný vliv, než z jakého místa to dělá, či jaký je zrovna název jeho funkce. Vileme? Ano, drahoušku. Obelháváš se víc, než musíš. A víc, než snesu. I ten hnůj na vsi bych ti pomáhala kydat. A jakousi brundi hanbu nést, kdybych věděla, že máš páteř. A že mám proč si tě vážit. Odcházím. Odcházím navždy. Hledej si količky na prádlo sám. Bal se do deky sám. Vař si grok sám. Nebo ať ti to všechno dělá Weissenmittelhoffová. Moniko, jdeme. Vrátíš se, zatím se vždycky vrátila. A ještě něco, pane redaktore. Uvědomte si prosím, že dnešní globální civilizace má bezpočet svých specifických důsledků i ve sféře politiky. Jedním z nich je, že roste vliv odborníků, specialistů a znalců, protože je stále těžší, aby vrcholný politik věděl všechno a na všechno měl názor. Roste tudíž nutně, a to každým dnem, i význam a vliv poradců, jakož i míra, v níž jsou na nich politici závislí. Vždyť kdo vám vypočítá, jak snižovat daňové zatížení? Kdo rozhodne, kolik tisíc úředníků je třeba propustit, aby bylo méně státu? Kdo určí, kolik stíhaček nabízených tetou generála Kaňky udělá z naší země bezpečné místo? No přece poradci. A odkud vědí poradci s jistotou, jak to všechno je? No přece od svých poradců. Troufám si zkrátka říct, pane redaktore, že ve funkci poradce budu mít možná větší vliv na uskutečnění svých ideálů, než jsem měl ve své předchozí funkci, která mě navíc zatěžovala mnoha čistě ceremoniálními povinnostmi, jež jsem plnil nejednou na úkor péče o to, aby v centru mé politiky byl skutečně člověk. Důležité je, že chci v tuto chvíli sloužit této zemi tam, kde to tato země v tuto chvíli nejvíc potřebuje a kde mohu této zemi v tuto chvíli nejvíc posloužit. Politika je služba. Chceme všestranně vzdělanou rodinu. Ať žije Rus. Jde o budoucnost. Duj věce, ať ti puknou tváře. Svět je velké jeviště bláznů. Tady mi kalhoty. Šaša! To byl jeden z nejvyváženějších projevů, Vileme, jaké jsem od tebe kdy slyšel. Nic si nepřecenil a nic naopak nepocenil. No, řekni vlastně. Moc mluvíš, Albíne.
Alvin má pravdu. Willem promluvil jako muž. Přesně to jsem právě chtěl říct, pane vicepředsedo. Pan poradce promluvil jako muž. I když tu roli poradců možná trochu přecenil. Určitě, pane vicepředsedo, tak významnou roli poradců, aspoň této zemi, rozhodně nehrají. Řekl bych, že v tuto chvíli politiku státu nejvíc ovlivňují aspoň v této zemi vicepředsedové. I když vlivnější by v budoucnu přece jen měl být kancléř. Kočár čeká. Bohem dome, s Bohem sade, s Bohem altánku, s Bohem přilehlé stavení. Všechno je pryč. Hledáte někoho? Vás? A přejete si? Byl byste ochoten mi podepsat knihu svých projevů? Myslíte tu, která dnes vyšla? Ano, demokracie, svoboda, trh a já. Víte, co mi řekl na jednom koktejlu Molotov? Vlastíku, podpis své knihy nikdy neodmítej. Je báječné, že jste v centru své politiky nechal člověka. Děkuji. Není zač. Mat. Jste si vypnuli své mobilní telefony. Pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Zapněte si telefony. Never been, never been.